Je tam bager. Malý bagřík tam je. Tam je. Ahoj. Tak ahoj, já vás zdravím. A dneska sobotu. Teď jsem ráno vzal děti po snídani a vyrazili jsme na kemp, že si uděláme guláš, jelikož mám vlastně teď prvních 14 dnů v září dovolenou. Celé prázdniny jsem dovolenou vlastně neměl, ale tam asi 2 nebo 3 dny, ale to bylo přes svátky. Trošku komplikovanější teď v práci, tak jsem si nějak tu dovolenou moc nemohl zít. V každém případě je to dneška. Uvaříme si tak guláš. Hovězí, máme nějaký 11:30, takže rychle rozdělám oheň, dám dělat ten guláš, když jsme se po cestě Krepanek drželi. Takže se mě dcera ptala, ještě jsme si do lesa, jestli rostou houby, tak říkám, že před týdnem jsem potkal kamoše a ten našel jenom jeden. To bylo milý 5 hodin v lese, říká, nic moc tady není, nebo spíš skoro nic zatím. No a dneska jsme šli jdem a jenom jsem to dořekl, vlezem do lesa a naraz babka, druhá babka. A teď tam byl nějaký houba, říkám, nebudu brát 20 hřibky, říkám, vemte si to. Udělali jsme pár kroků. A hřibu a hřibu, tak teď máme nazbírané. Tak, třetinu, nevím kolik to má, jestli 40 litrů lodní vak, nebo 30 litrů, tak třetinu toho máme nazbírané, neměl jsem nic jiného na ty hřibky. Potom až to mít doma rozložené, tak vám to vyfotím. Ale vezmeme si jenom zaječinky, nějaká pár suchou hřibů a našel jsem tam jeden pěkný, bude to kovář? Myslím, že to je kovář. Já na to musím podívat. No nic, no, tak já se dopustím do toho hniště. Děti si teď dávají svačinku. Děti papají tady oplátek. Jo, jí vám mavají. No a já se zase hozu. Tak zatím. Tak guláček se nám pěkně vaří. A mám tomu tak hoďku a půl. A děti. Tady staví domeček pro broučky. A už tam chtěl jít pavouk. Už tam chtěl jít pavouk? Tak pak se podívám, až to budete mít hotové, jo? Tak děti už mají hotový domeček, tak se jdem podívat. Ukážte nám ten váš baráček. Co jste tady postavili? Tady je domeček a tady je zahrádka. Domeček a zahrádka. No pěkné to máte. Kakvi, kapam. Vojto, kakvi.
Váš první dojem z guláše? Tak, my už máme guláš uvařený. Teď jsme se dali do jídla. Ano, ahoj. Tak, takhle to nějak vypadá. Je to hovězí. Tak jo, se budu taky do toho pustit. Na ty skubíš. Tak, my jsme dorazili tady k rybníkům k nám, dáváme si tu ještě pauzu. Děti si dávají oplatek. Já jsem si dal čistou vodu. Ne, tak, doufám, že se vám dnešní vaření gulášku líbilo. Co vy tři, líbilo se vám dnešní vaření gulášku? Dnešní výlet? Výlet, no. A děkuju všem. Děkuju všem, ano, Sofinka dělala hají. Děkuju všem za veškeré lajky, odběry, za komentáře a snad se už brzy uvidíme. Tak jo, tak se mějte, ahoj. Papáš? Tak jo, ahoj.